To tady skoro vypadá. To tady skoro vypadá, že ten temperament rodiny drží spíš Petr. No, však ano. Já jsem Pučka, on to všechno. To ale baleárská krev. No, baleárská, ale jsem Pučka. Taková baleárská Pučka. No to je první vrch. No, a to je, když se narodila Tereska, Zuzanka, Helenka a Kateřinka. Tak takový jsme měli. A takhle vypadají teď kořistné. Tak, Zuzanka, dcera. Pan ředitel Norman, když viděl tu fotku, tak povídá, to jsou v nějakým ústavu. To vypadá jako někdy na Ukrajině, nebo... Ne, to je odkud to přivez, aby právě... No, já si nic nepamatuju. To je strašný, ve Španělsku s tím koupil. Ano, já si to nepamatuju. A slavili jsme... Proto jsi na té besedě ty.